Sportovní zpravodajství začneme upozorněním, které má se sportem sice málo společného, ale i na začátku sezóny střílející myslivci na myslivecké střelnici by se výzvy ministerstva zemědělství mohli zúčastnit a přitom by to mohli brát i jako možný trénink na další závody o 2 měsíce později, kdy se bude zde střílet na této střelnici o pohár zesnulého člena sdružení veterinárního lékaře Vladislava Hanáka. Ten by, kdyby byl živ, tak by jim účast na střelbách doporučil. Takže při pohledu na střelby uskutečněné v Moravských Kínicích na začátku prázdnin, nejprve nesportovně, ale o to víc velmi závažně. Myslivci celé republice budou moci lovit všechny kategorie divokých prasat bez ohledu na jejich pohlaví. V oblastech sousedících s ohnistem nákazy, tedy Zlínským krajem, mohou myslivci prasata lovit i za pomoci technik, které nejsou za normální situace povolené. Budou tak moci využívat i umělá světla i přístroje pro noční vidění. Lovci budou moci divoká prasata střílet i na pozemcích, kde se sklízí zemědělské plodiny, a v odchytových zařízeních. V oblasti intenzivního odlovu je oblast ohraničená dálnicí D1 od Brna směr Ostrava a Bohumín po hranici s Polskem, dále po státní hranici s Polskem a Slovenskem až na hraniční přechod Lanžhot a dále zpět po dálnici D2 do Brna s výjimkou zamořené oblasti Zlínska. Zástřelné, tedy odměna pro myslivce, bude 1 000 korun za odlovený kus. Vzorky zvířat by měly být podrobeny analýze. Ostatní veřejnost by však měla vzít na vědomí, že africký mor prasat se v Česku objevil poprvé. Není sice pro lidi přímo zdravotně nebezpečný, přesto by se však měli mít na pozoru při lesních procházkách nebo při sběru lesních plodů jako malin, jahod, ostružin nebo někde i rostoucích hub. Mohli by při svých výšlapech, výletech či procházkách právě na uhynulá divoká prasata narazit a vystavit se tak riziku přenosu nákazy do svého domova, kde by to odnesl například jejich pes nebo hospodářské zvířectvo. K případnému nálezu by se neměli přibližovat nejméně na 2 metry. Spíše by se měli z místa vzdálit, ale neprodleně by měli dát vědět o místu svého nálezu. Dnes už má asi mobilní telefon téměř každý, takže by měl přímo od místa nálezu, pokud to půjde, zavolat na telefonní číslo státní veterinární správy 720 995 213 s nepřetržitým provozem. Je třeba vzít na vědomí, že pochůzkou kolem uhynulé zvěře divokých prasat v travnatých porostech mohou být sliny a jiné formy nákazy uhynulého divokého prasete, které se nanesou při chůzi na jejich oděv a posléze si nákazu na svém oděvu mohou zanést domů, kde nákaza pro domácí zvířata je také akutní. A nyní přejdeme ke sportovní části této zprávy. Zde tito myslivci, které sledujeme na obrazovce, patřili mezi dalších přes 30 střelců, kteří se na Moravsko-Kníňské myslivecké střelnici na Sichrově sešli 1. července, aby stříleli zatím jen na asfaltové holuby. Tady ovšem za strepení asfaltového holuba nebrali mimo vlastní prestiže nic, naopak patrony si museli zakoupit sami a ještě si koupit jako startovné každou střeleckou rundu. V této skupině sledujeme při střelbě jako prvního střelce pana Packa, který skončil nakonec v závodech 10. Druhý v pořadí střelců střílí pan Kubín, třetí střílí v konečném pořadí 6. pan Pavel Malý, po něm sledujeme pozdějšího vítěze těchto závodů pana Vladimíra Kameníka z Lažánek. Posledním v této skupině střelců je pan Veselý. Pro pozdějšího vítěze závodu
pana Vladimíra Kameníka z Lažánek je tato položka první mezi dvěma položkami, které se nakonec do celkových výsledků počítaly. V položce pouze jednou z 20 ran minul a získal tak 19 bodů. Při účasti na střílení již přemnožených a nyní africkým morem napadených divočáků by neobdržel sice pohár jako zde na Sýkrově, ale 19 000 korun na další střelecké potřeby by u něho nebylo určitě také k zahození. Druhý skončil Tomáš Bém nástřelem 36 bodů, třetí byl Michal Průša také s 630 body, čtvrtý Václav Hrbek nastřílel také 630 bodů, ale o pořadí rozhodli další pomocná kritéria. Pátý skončil Václav Beníček s nástřelem 35 bodů, stejně jako šestý Pavel Malý. O jejich pořadí také rozhodli pomocná kritéria. Sedmý skončil František Štulpa, stejně jako osmý Marek Kučera. Oba nastříleli 34 bodů. Devátý byl Tomáš Klobása s 33 trefami do černého, desátý byl Jiří Pacek s nástřelem 32 bodů. Za dokonalé výsledku našich prvních protistřelec na prvním místě se umístil Kameník Vladimír, náš členský tady máte pohár. A vlastně děčišky je za to. Na druhé místě se umístil Tomáš Bém. Tady máš pohárek. Vyber si se. Ty ozla měl nechal, od těžké, jak si měl. To na třetím místě se umístil Michal Průša. Na čtvrtém místě Václav Hrbek. Na pátém místě se umístil Václav Beníček. Na šestém místě se umístil Pavel Malý. Děkuji. Je to původně nový. Není plný ty sklínky. Máš, aby ti nebylo teplý. A ty jsi vrtá, ne? Na sedmém místě se umístil František Štulpa. Na osmém místě Marek Kučera. Komu to vede? Na devátém místě Tomáš Klobása. Na desátém místě se umístil Jiří Pacek. Jo,
Pravda, to je vás to. A tímto bych vás chtěl pozvat na 2. červen na memoriál doktora Hanáka, které se bude konat trénink 19. srpna a hlavní závod 20. A s tím provolávám sportovní střelky. Dar! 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 Dar!